Evropa nabízí ideální prostředí pro pěstování zahradnických plodin. V prostředí zelených luk, lesů a oblastí průmyslem nedotčené přírody se pěstuje vysoce kvalitní zelenina a ovoce. Mezi evropskými plodinami vyniká paprika, která má mnoho kulinářských předností. Je velmi všestranná, lze ji jíst syrovou, vařenou, pečenou, grilovanou i smaženou. Díky své rozmanitosti chutí od sladké a jemné až po pálivou lze papriku využít v různých pokrmech a kulinářských kreacích. Výborně se kombinuje s další zeleninou, mnoha druhy mléčných výrobků a masem. Bohatství barev a tvarů papriky přispívá k estetickému a chuťovému zážitku z pokrmu. Paprika obsahuje vlákninu, antioxidanty, chlorofyl, zejména v zelené paprice, karotenoidy, polyfenoly a také vitamíny a minerální látky, které jsou důležité pro vyváženou stravu. Witajcie w domu papryki. Każdy wie. Vítejte v domě paprik. Každý ví, že paprika miluje teplo a potřebuje mimořádnou péči, aby se plně rozvinula její chuť. Proto jsme pro ni vytvořili speciální apartmány, tedy plastové tunely, které je chrání před větrem, deštěm a patogeny a kde je pro růst těchto rostlin ideální klima. Abychom minimalizovali dopad tunelového zemědělství na životní prostředí, ve kterém žijeme my i naše rodiny, používáme materiály šetrné k životnímu prostředí, jako jsou biologicky rozložitelné folie a nechemické způsoby ochrany rostlin. Využíváme také recyklaci materiálů a kompostování rostlinných zbytků. Velmi důležité je také racionální hospodaření s vodou, například prostřednictvím kapkové závlahy a fertingančních systémů cílených ke kořenovému balu rostlin a také mikrozadržování dešťové vody. Takže mikroretencja wody deszczowej. Paprika se pěstuje ze sazenic, protože má vysoké nároky na teplo a dlouhou vegetační dobu. Semena paprik se vysévají do multiplátových květináčů a zhruba po 3 týdnech se provádí takzvané špikování. To je přesazování sazenic paprik do velkých květináčů, aby se mohl rozrůst jejich kořenový bal. Po dalších několika týdnech se sazenice paprik vysazují do tunelů. Příprava půdy pro pěstování papriky vyžaduje několik klíčových kroků, které zajistí správné podmínky pro růst a zdraví rostlin. Prvním krokem je důkladné vyčištění půdy od zbytků předchozích plodin a plevelů, aby se zabránilo konkurenci rostlin a možným zdravotním problémům nových rostlin. Poté se provede analýza půdy, která určí pH a obsah živin v půdě. Dalším krokem je přidání kompostu, hnoje nebo jiných organických materiálů. Tím se zlepší struktura půdy, její schopnost zadržovat vodu a doplní se živiny potřebné pro rostliny. Posledním krokem je osídlení půdy prospěšnou mikroflórou. Země EU jsou známé svou vysokou úrovní zemědělské produkce. I nam również zależy, aby produkty były jak najwyższej. Vysokou kvalitu našich produktů zajišťujeme dodržováním přísných fytosanitárních standardů a norem, což zahrnuje používání nechemických metod ochrany rostlin a pravidelné kontroly. Kromě toho využíváme přirozené opylovače, a to díky vkládání mini-ulií do tunelů. Kontrola kvality probíhá v každé fázi výroby od výsadby až po sklizeň, aby paprika nejen chutnala, ale také splňovala naše vysoké požadavky. Papryki, jak i odpowiednią jakość. Péče o papriku vyžaduje dodržování několika základních pravidel. Pro udržení stálé vlhkosti půdy je nezbytné pravidelné zalévání. Ořezávání a správná péče o rostliny, tedy odstraňování nepotřebných výhonků a vertikální směřování rostlin, umožňují lepší prosvětlení a vyšší výnos. Doplňování živin poskytuje rostlinám potřebné látky ve správném poměru. Stejně důležitá je i regulace teploty, aby se zabránilo tepelnému stresu rostlin. Používají se mimo jiné sluneční clony a kropení. Důležité je také pravidelně sledovat, zda se na paprice nevyskytují škůdci a choroby a v případě potřeby používat nechemické metody ochrany rostlin. Na naší farmě hrají přirození nepřátelé škůdců důležitou roli. Patří mezi ně například dravý hmyz, jako jsou berušky, které jsou obzvláště účinné při snižování populace mšic, což umožňuje přirozenou kontrolu těchto škůdců.
Papriku je třeba sklízet, když dosáhne správné barvy a velikosti v závislosti na odrůdě. Péče při sklizni je klíčová pro zachování estetického vzhledu a dlouhodobé trvanlivosti papriky. Paprykę zbieramy ręcznie. Paprika se sklízí ručně, což umožňuje šetrné zacházení s rostlinami a plody. Po odříznutí se papriky opatrně uloží do nádob, aby se zabránilo tlaku a poškození, které by mohlo způsobit zkažení plodů. Duże i zdrowe. Po sklizni se paprika třídí podle velikosti, barvy a kvality. To umožňuje vybrat plody pro další distribuci nebo zpracování. Vytříděná paprika se balí do plastových přepravek, takzvaných EPS, nebo kartonových obalů. Před přepravou se skladuje v chladírnách při vhodné teplotě. No i máme to. Konečně, máme to. Poslední fází produkce papriky je její přeprava ke spotřebiteli. Pokroky v chladící technice a logistice umožňují vyvážet čerstvé papriky do vzdálených destinacích bez ztráty kvality. Moderní způsoby balení a přepravy zaručují delší trvanlivost a čerstvost produktů, což je klíčem k udržení konkurenceschopnosti na vzdálených trzích.